Darius a jeho bratr Draven vyrostli jako sirotci v přístavním městě Baziliš. Už jako sirotek na ulicích Bazilišu byl Draven tvrdohlavý a silácký a často se pouštěl do brutálních rvaček se staršími dětmi a pochybnými hromotluky z podsvětí. Ačkoliv si ve svých schopnostech bytostně věřil, někteří by řekli, že si věřil až moc. Nejspíš by svoje dětství nepřežil nebýt jeho staršího bratra Daria, který neustále dokončoval souboje, které Draven začínal. Darius měl co dělat, aby pro oba zajistil jakž tak živobytí a neustále bojoval s tlupami starších sirotků i každým dalším, kdo jeho bratříčka ohrožoval. Dokonce i s městskou stráží. Každý den strávený na ulici byl bitvou o přežití a Darius měl ve svých 12 letech tělo pokryté víc jízvami, než si mnozí vojáci vyslouží za celý život. Když Baziliš obsadila rozpínající se Noxijská říše, vítězný velitel Cyrus rozpoznal sílu ukrývající se v těchto odbojných bratřích potom, co se ho Draven pokusil zabít. A nabídl jim domov v řadách své armády. Během let se účastnili mnoha vyčerpávajících dobyvačných tažení z jednoho konce známého světa na druhý i potlačování bezpočtu povstání proti trůnu. Celé roky bratři bojovali jako součást Cyrusovy válečné hordy, ale zatímco si Darius na tento život lehce zvykl, Draven se čím dál víc nudil. O jeho bojové zdatnosti nebylo pochyb, ale to každodenní pachtění a pochodování mu přišlo jako příliš velká námaha za pramalou odměnu a nedostatek osobní slávy. V říši mohl významné postavení získat kdokoliv, bez ohledu na svůj původ, rasu či minulost, a nikdo se této příležitosti nechopil s větším odhodláním než Darius. Začínal od píky, zvolna však stoupal armádní hierarchií vzhůru. Plnění povinností pro něj vždy stálo na prvním místě a vysloužil si všeobecný respekt pro svou bojechtivost, disciplínu a odhodlání nestáhnout se z určené pozice byť jen o jediný krok. Darius nakonec dostal na starost svou vlastní válečnou tlupu a Draven se k němu připojil. Pokud si však myslel, že to bude snazší nebo že to bude způsob, jak získat větší osobní uznání, byl šeredně zklamán. Na krví nasáklém bojišti Dalamorské pláně Darius stěl jednoho noxijského generála poté, co onen zbabělec vydal rozkaz k ústupu. Poté Darius hlasem plným vzdoru a se zakrvácenou sekerou nad hlavou svolal rozprášené jednotky a vydobyl s nimi slavné a nečekané vítězství proti mnohem početnějšímu nepříteli. Za odměnu byl povýšen do důstojnického sboru a jeho příběh přilákal do armády tisíce nadšených rekrutů ze všech koutů říše. Darius však většinu z nich odmítl a přijal pouze ty nejsilnější, nejdisciplinovanější a nejodhodlanější. Děsivé zkazky o jeho činech se šířily i za hranicemi Noxu, takže nebylo výjimkou, když nepřátelské město kapitulovalo ihned po spatření jeho zástavy. Někteří říkají, že Draven z Dariova velení odešel ze své vůle. Jiní říkají, že k tomu byl donucen. Tak či tak, jeho schopnosti šampiona a duelisty byly vysoce žádané, takže měl lákavou nabídku přidat se k řadě válečných tlup během okupace Ionie. Načež získal docela slušnou smlouvu v jámách zúčtovačů. Celá staletí vykonávali gladiátorští zúčtovači v Noxu klíčovou roli. Trestali zločince a urovnávali spory mezi šlechtickými rody. A Draven byl odhodlán získat bohatství, obdiv a slávu, které si podle svého mínění zasloužil. Kvůli dlouhým a táhlým válkám na tolika frontách začala však tato podívaná ztrácet zájem běžných obyvatel. S upadající pozorností davů klesl Draven na dno a čím dál více času trávil ve špinavých nálevnách a hazardních doupatech v hlavním městě. Když ho našel bývalý generál Jericho Swain, byl vyřízený a na mizině. Swain měl v plánu obnovit zašlou slávu Noxu a k tomu potřeboval Dravenovu pomoc. Možná, že si ho Swain najal jen proto, aby si pak zajistil Dariovu podporu. Po úspěšném, avšak velice náročném tažení proti nebeským pevnostem Variů, těchto hrdých bojovníků, kteří už celá desetiletí odolávali noxijským útokům, obdržel Darius od samotného císaře Borama Darkvilla titul Pěst Noxu. Dariovi blízcí dobře věděli, že nikdy neprahnul po slávě nebo pochlebování.
Jeho jedinou touhou bylo vidět Noxus triumfovat nad všemi nepřáteli. Z toho důvodu jej Darkwill i s jeho vojskem odeslal daleko na sever do Freljordu, aby konečně podrobil tamní barbarské kmeny. Tažení se vleklo dlouhé roky a skončilo trpkým, mrazivým patem. Darius jen tak přežil všechny zákeřné přepadení a dokonce i zajetí kmenem z páru zimy. Nekonečná válka bez vítězů jej už unavovala a tak se vydal na cestu zpátky do Noxu. Než se ale Darius vrátil do Noxu, Draven pomohl uskutečnit Swainův plán. Sesadit samotného velegenerála Borama Darkwylla. Když Draven stanul se Swainem jako vítěz, poprvé za několik měsíců se usmíval, když mu Noxíci hlasitě provolávali slávu. Když však v čele ostřílených veteránů Darius napochodoval do hlavního města, dozvěděl se, že císař byl zabit při převratu vedeném Jerichem Swainem. Ten měl mnoho různých spojenců. Podporoval jej dokonce i jeho vlastní bratr Draven. Darius se ocitl ve svízelné situaci. Jelikož byl oficiálně pěstí Noxu, mnohé šlechtické rody zřejmě očekávaly, že Darkwylla pomstí. On však generála Swaina znal. Velice si jej považoval a dokonce veřejně protestoval proti jeho propuštění ze služby, když před několika lety po neúspěšné invazi do Ionie upadl v nemilost. Sám navíc přísahal věrnost Noxu, ne žádnému konkrétnímu panovníkovi. A Swain se nebál otevřeně hovořit o své nové vizi pro celou říši. Darius viděl ve Swainovi vůdce, kterého byl ochoten následovat. Ten však měl jiné plány. Na Swainův popud vznikl Trifarix. Spojenectví 3 jednotlivců, kteří vládli Noxu společně a každý představoval jeden princip síly. Vizi, sílu a lstivost. Darius místo v této řadě ochotně přijal a zavázal se vytvořit nové elitní vojsko. Trifarskou legii složenou z těch nejvěrnějších a nejvyhlasnějších válečníků celé říše. A vést noxijskou armádu v novém slavném věku dobyvačných válek. To by byl konec Dariova příběhu. Ale Dravenův příběh je poněkud zvláštnější. A z obou bratrů mi přijde jako taková comic relief postava. Každopádně tady máte závěr jeho životopisu. Během dnů a týdnů po Swainově převratu v Noxu odmítali šlechtici uznat jeho nadvládu a tak byli odsouzeni k smrti v aréně. Jeden odsouzený se před svou popravou pokusil uprchnout svým věznitelům. Draven, veden ryzím instinktem, jak už to měl ve zvyku, skočil z vysokého ochozu a vrhl na prchajícího muže dvojici seker, kterého v okamžiku zabili. Po chvilce ohromného ticha začal dav souhlasně řvát. Draven sebral své sekery, roztočil je vysoko ve vzduchu a užíval si bouřlivý aplaus svých nových fanoušků. Tak se z Dravena stal slavný popravčí, jenž z rutinních zápasů dělal velkolepou podívanou, která přitahovala čím dál větší davy. Brzy na to Dravena oslovil jeden podnikavý pořadatel, kterého už unavovalo platit za ubytování, stravu a výcvik zúčtovačů jen proto, aby pak zemřeli před čím dál menším publikem. Měl totiž nápad. Co kdyby se drama klasických arénových půtek zkombinovalo s Dravenovým přirozeným showmanstvím? Ze zúčtovačů se kromě zápasníků rychle stali i baviči, z nichž každý měl pečlivě sestavený příběh, bojový styl a výraznou osobnost. Tyto zápasy byly často krvavé, pořád to byl konec konců Noxus, ale zdaleka ne tak často končily smrtí. O řevnivosti, urážkách a intrikách mezi těmi nejznámějšími zúčtovači začaly kolovat legendy po celé říši, ale o nikom se nemluvilo tolik jako o Dravenovi. Na čas si žil na vysoké noze. Dostával pozvánky na nekonečný seznam večírků a banketů a pronikal do řad bohatých a vlivných ve Swainově novém Noxu. Dokonce se usmířil s Dariem a občas se spolu vydávali na pochod s válečnými hordami a poráželi nepřátelské šampiony a generály v boji jeden na jednoho. Draven se nicméně opět začal nudit. Má všechno, co si kdy mohl představit. A nejen to, ale nyní sní o dni, kdy jeho jméno bude znát celý svět. Takže to by byl základní příběh obou bratrů. Zatímco Darius je jedna z hlavních postav Noxu, tak Draven mi spíše přijde jen jako takový showman.
Každopádně o obou máme ještě nějaké ty zajímavosti a fakta. Oba jsou v Noxu známí jako pokrevní bratři. Darius má něco okolo 37 let, ale přesné číslo není známo. Draven má 32 let. Ať to pro vás možná bude překvapení, tak Darius není šílený, krvežíznivý maniak, ale spíše chladnokrevný zabiják, který se pohybuje bojištěm silnými, přesnými pohyby a útočí smrtící silou tam, kde na tom nejvíce záleží. Je to hrdý válečník, ale nemá žádnou potřebu ukojit nějakou svou touhu po krvi. Protože, jak řekl jeden ze spisovatelů Riotu, nepředvídatelní sadisté nejsou vždy těmi nejlepšími veliteli. V Dariových očích je nekromancie podvádění smrti a Sion je pro něho příkladem toho, co by se z něj mohlo stát, kdyby zemřel a následně byl oživen. Protože dříve byl pěst Noxu právě Sion a všichni víme, co se z něj později stalo. Určitě jste ale nevěděli o tom, že Darius má 2 děti jménem Decius a Invetia. Jejich matkou je jeho bývalá milenka Quilleta. S Quilletou se ale nikdy nevzali kvůli tomu, protože se kvůli povinnostem v Noxu věnovali každý svým záležitostem a tak se vídali čím dál méně, až se nakonec rozdělili. Nikdy ale nebylo vysvětleno, jak k tomu došlo. Quilletě se ale později Noxus začal hnusit, hlavně kvůli chemickým útokům, které vedly v Ionii, ale taky kvůli povaze Noxu, což je ale zase téma na jinou diskuzi. Mimochodem, díky těm chemikáliím přišla o ruku. Darius se od ní nakonec dozví, že jeho údajný syn Decius byl zabit ve Freljordu a jeho hlavu jim poslali v pytli. Načež hned potom Quilletu zabije jejich vlastní dcera, která by mohla být i Dariova dcera, a tím pádem Dariovi umírá Quilleta v náručí. Ale není to 100%, že to jsou jeho děti, takže vám doporučuji mrknout na komiks Krev Noxu, kde je tento příběh hezky vyobrazen. Zabere vám to asi tak 5 minut a můžete posoudit sami, zdali byl Decius opravdu Dariův syn. Odkaz vám nechám v komentářích pod videem. To by byl Darius. Na druhou stranu o Dravenovi toho až tak moc není. Asi jste si na něj už udělali názor po tom, jak končí jeho příběh. Každopádně tu o něm něco máme taky. Takže, Draven bojoval s Lulu a Tristanou, ale z tohoto boje byl donucen utéct, protože Lulu zvětšila nějakýho random králíka do nepřirozeně obřích rozměrů, až byl dokonce 2krát větší než Draven. A tak neměl jinou možnost, než před Jordly prchnout. A mimochodem, Draven má na nočním stolku svou vlastní fotku, protože sám sebe hrozně miluje. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.